Takže čuste lidi, já vás vítám u toho nového videa, dneska to jsem s Jarečkem. Čus. Dávím vám lajku, nevíme kolik, že my jsme vám to řekneme potom a jdem na to. Zde mě tam zabiješ, to já jsem zvědav. Zabiju tě. Ne, nezabiješ. Dělej, sbírej nějaké body, mě se to seklo. Mně se to taky seká. Pomalu ale. Ne, uvidíme, kolik dáme oba dva bodů. Ty máš kolik? 27. Já jsem jenom asistent, jo? Jo, já už tě vidím. Jsi to ty? Ne, já jsem jenom asistent. Aha, ty jsi tady u mě, že jo? Ne, no a běž někam asistent. Ty první. Ne, já si nechci tím, jo, lidi, já jsem ovali zabil, toto si já srandu. No, že žer si to někdo, je reklamu pryč, já nechci mít reklamy ve videu. Dáte mi odběr. Je, smakne. Mně se to seká jak hovado. No radši to mohlo lidi natáčet přes Jarušku v mobilu, že jo, jdeme hashtag mobilu. Protože napište, kdo je do komentářů, kdo je nejlepší, co natáčí videa. Pražská Wi-Fi je lepší, hej. Jo, pražská Wi-Fi je lepší. Protože tomu, jak se jmenuje? V tom 15 parku. Ne, Denisovi TV to šlo úplně pěkně, hej. Jo lidi, jestli jste viděli video Denis TV. On říkal, že pražská Wi-Fi je boží. Kupte si prasku. Tady je nějaká velká žena. Já tam nejdu, jo. Jo, už ne. Já ju taky vidím a jsem. No, už jsem tebe. Já jsem se zabil. A! Ty jsi to viděl, ne? Ty jsi to viděl, ne? Ty jsi to viděl. Ne, jsem tam. Viděl. Nazdar. Malý jsem, nesměj se. Ale jo, necháš. Ty jsem ti to tam zblajzl. Ahoj. Co je? Tady jste nezabila další. Pičovátko. Ne, dělej, dej mi to. Mám to já i. Tady je. Tak mi to žeže. Ne, nežádávej to, já ji to chcu. Chcu mi taky s tebou být velký. U to mám. No jedem někam. Jedem. Nebo ty budeš zabíjat Žíš, ale... Já nemůžu, my tady točíme. Nemluv do videa. Je další žížela. Oh no. Reaktivní to. Kdybyste to, já si to neviděl. Reklamu tam nedávej. Jít na vrch, tam možná budou nahoru. Nějaké body. Tu nějaké body. Jestli nám se to na... Velká žížela. Lepší to je točit na počítači. Mm-hmm. Nebo slitr, ten se vůbec neseká. Tady je nějaká fialová žížela. Tady je velká žížela, to mi sere, já nemůžu. Já nemám velkou žížela, řečovátko, yes! Počkej, já se zabiju. Magnet. To dělá srandu, ty vyhraješ bez tak, kolik máš bodů, jestli mi tam zase zjistí. Mám 45, 07. Počkej. Odebere... Já chci zdejme. No, tak to dělej zruš. Hereček je zde někdo lidí, abyste věděli. On si dal jom. Hele, body tady byly. Oh. Víš, kolik máš ty bodů? No, já jsem neviditelný. Oh. No, já tě ale nevidím. Hele. Teď tam jedu za tebou. A Nikolasi, hele, dívej, Nikolasi. Hele. Hele. Ne, neodjíždí. Už tě vidím. No prdele. Co děláš? Já jsem se zabil, nevím proč. No, to mi to tam žereš, kdybys to zviděl ve videu. Mám magnet, takže mě se žere rychle. Ne, tady ještě pár bodů. Či moje? Už tě vidím. No, si... Co je? To si nemůže se směješ. Mám 1000. Ale on fakt má 1000 lidí. Já jsem jakej. Lidi, ta žížela mě chce zabit. Bacha na tu malou, skurvenou. No už mě nějaký žížely mi tam zabili. Oh no. To je ona. Ona mě chce taky zabít. Ona se na mě troufá, hej. Čo, Hanka se tu objevilo?
Co jsi dal? Co jsou ty lidi, jestli mám natočit Mr. Meat? Ne, Nikola, si důle se objevilo zvětšovatko, já jsem ho zažral. Je. Ježiši, mám jsem se do tebe zamlil, já jsem se tě lekl. No. To mě nebudeš zabít. Tak jú, ty zabij, že ti tam furt dokola jezdí. Mě to... Čus. Protože ty máš 1000 bodů. A ty jsi na 55 místo. Víš to. Fakt jsou na 55. 61 místo. Jak to 64, víš? Protože já to vidím. Aha. A já jsem víš kolikátý místo. 345 místo, jsem poslední. Kdybych chtěl být první, tak to jsem vidím nahoře. Jsem hledám další blbej, ženžel. Jeď za mnou, hej. Jedu. Na tu šipku jedu právě, no, že? No já čekám. To já nejsem. Ne, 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 ne! Tady se nazdar. To... Ne, co jste byl? A mě taky mě zabila. Prostě se já zabil. To... O, ten osa. To nebyl ty, hej. Já jsem myslel, že počkej, to jsi ty. Počkej, já si vyberu skin. Už mám jiný. Ty vole, já jsem myslel, že to jsi ty. Nejsem, toto mám už, hele. Ne. Hele, body jsou tady, jsi tam nejel. Ne, tam je velká žíža, tam nejdu. Ukaž, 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 ukaž. Tam nejeď, tam je žížala, ježiš, ty mě tam do mě praštíš. Jestli to tam žežereš. Lidi, hlasujte. Zdálo. Ne, ty jsi zabil. Ne, a já co se zabil. Nesnáším reklamy lidí. Jedeme další kolo. A to bylo fakt náhodou, ale. Já jdu za tebou. No já jedu za tebou, bacha, žížalu zabij, kdyby si ji zabil, ty vole. A jak, ne, neskušej to. Já nemůžu běhat. Já taky ne, nech ji běžet. Ty můžeš běhat. Já ne. Yes, už můžu. No, já jsme se zabili. Vy lidi byste to fakt viděli. Mám čas nasbírat body. Ty jsi měl 1000, ty jsi nalákal 1000, takže něco dám. Nalákal? No ty jsi měl 1000. Možná hlasujte lidi, jestli mám natočit Mr. Me v neděli. Dvě videa vydáme. Já se zabil, já jsem takový kus vola. Kše kus vola. Jdu za tebou. Nemluv do videa. Báne, zabij se o mě. Skoro jsi to zabil. No jedeme někam. No. No já se tě chtěl zabít. Hele, ta zelená žížela, to byla bez tak ona. Jo, hej, zabij ho. No pojď sem, tam je moja žížela bývala. Tady je, vole. Tady důle. Já si mi ho normálně zabil. Ukaž. Pojď za mnou, dělej. Na, dělej, pojď za mnou. No už to... Tady jsem. Dělej, hlídám to. Tady. No dělej, že žer to. Ty mě chceš zabít. Nechci, ujel jsem. Čeká, mě ne. Čuš. Moč. Ne, ty běž někam za... Hele, další zas, další žížela, pojď za mnou, dělej. Ne, jo, zabil jsem ju, pojď sem. No, tady si to žežer. No dělej, žížela tam jede skurvená želena. Zabiju. To reaktivně, ty mě nemůžeš zabít. Ne, hej, jest seka. Mě ne, hele, další barevná žížela. Hele, magnet, beru, díkec. Já mám tak. Já mám daleko. Hele, další žila, kurva. Ty to bys tak viděl. Žila. Já jsem na poslední místo. No já jsem na poslední místo. Jo, hej. Už ne, 105 mám. Ne, to máš ty, já jsem poslední. Sakra. Já mám 105. 118. No já mám. Ty jsi víc. Mám 242. No já tě vidím, jaký jsi tam velký, tvůj odsaz vidím. Kurva. Jak jsi zabil? Nevím, já jsem tam za sebou.
Mě ta hra začíná mega teďka bavit. Ne, to jsi dělal za blok. Ne, blok vypršel veliku. Ale další moja bývala žížala zas. Ani u mě. Já ji chci zabít. Ne. Já si chci vzít tenhle. Tak ji zabi, aby se měla. To by se ti pohledala za ti body. No jo, ale já se bojím, že mě hodně zabijou. Čus, už si zas vidím. Já to vidím, tvůj oca, já si tam prťavý, jestli mě vidíš. No tady se, jestli mě vidíš. To vidím. ne, neskušej mě zabit. Kdyby se tady připojil Michal s námi. Jeď za mnou! No jedu. Na zimě, počkej, body si musím nazbírat. Tady počkejíš, ale. Ale malé musíš jíst. Co se seklo? Mně ne. Je redor, ty uta. Nikolasi. Můžeš mě zabít. To nejde. Já vím, protože se nedělám. Hele. Nesmíle. Ale ty se zastavil. Už to točíme 10 minut, dáme 20 minut. To je málo. Možná tu končíme, nevím kolik minut. Tak to nevím, kdy bude video u tebe. Dneska. Zítra. Dneska. U mě bude dnes. Jeho kanál je Jareček Ovečka, hoďte mu tam subscribe. No vlastně Flyeros. Kde? Já nevím žádné žížaly. Všiml jsi včera v Kyově, všichni mě tam skoro znali, skoro. Všiml jsi. Říkal, jo, je Nikola se to. No prvně mali jsme se zabili tunkli. Ježiš. Je, rychle, pryč. Jele, hned se to seklo. No, jsem se zabil. Ne! Ona mě chce zabít, oh no. Máme další kolo. To je další! Až a tady mít... další! Mandal. Co je? Ty jsi malej. Malej hajzl. Co mě chceš? Že mě chceš zabít. Bože, ne to zvětšovátko, jestli ho tam uvidíš. Není zvětšovátko žádné. Ale je, lidi, to máme bodu. ale budeš mi zabíjet žížaly. No musím ti ale pomáhat, ale nevím jaké. Vykoná se, máme 800 něco, ty máte 10 bodů, to si dělat srandu. No jdem, zabíjet žížala. Jo, počkej, jdu za tebou. Mám 910, abys věděl, to mám skoro jak vše odbírat. Oh. Krem. Kde staly tyhle body? Já vůbec nejeď moc rychle. Takhle to bylo ve videu, ne? Ty mě chceš zabít. Nechci. Já nezabijím hlavně mě. No tak... Co to bylo? Ale to se mě seklo, ale zase. Proč se to seká, mě řekni? Počkej, rádě. Vyč si tam. Já tady budu jezdit dokola. Bot. To byl ale tvůj jeden bot. Paní řídící, královno. Bá, tam je jedna velká žíšala, odjedu. No! Skoro jsem se zabil. No prde, já jsem se zabil. Já taky. To potom uvidíš ve videu. Já už to viděl, musím klidně magnet ukončit. Já to natočím krátké. Ke mně lidi bude nevím. Kolik dáme lajku? Ale bude to s Nikolasem. Možná to bude. Hele, zvětšovátko, yes, mám ho. Hej, já vím, co natočím. Mr. Meat. No, já musím to být s tebou. A co? Kolotoč. Vy jste to brali lidi kolo to, že hlasujte to. Proč to říkal? Co zabil já? To seš ty? No. Tak tam všichni jedu, kromě mě. Já to tam žeru. Až to ukončíme lidi, tak dáme u něho na kanále, to bude
kolo, možná bude kolo těžké, on to musí ještě dodělat. Můžeš to dodělat teď? Nebo to mám ukončit teď? Aby to bylo rychlejší. Kamu, tady jsou víc žížaly, tady vůbec nechoď. No, jsem zabitý. Mám to ukončit. Mám to ukončit. Počkej, ještě pár minut si dám kol. Takže lidi, já už to už pro vás video už musím ukončit zatím. Dejte like, odběr, dáme lajku kolik? Kolik dáme lajku? Kolik dáme lajku? Takže mi dáme... 5 lajků. 5 lajků, ne? 5 lajků to dají. Takže dáme 5 lajků, takže dáme 10 lajků. Zatím ču.